Škoda. Ne, tenhle šip? Já jsem myslel, že ho neviděl, a hlavně on jde s ním tradeovat, on má ještě větvičky týpek, takže... Ale umřel na ten blesk a... Já mu to nevyšlo. Hej, oni tam ještě čekají, oni tam počkali, protože se tam naportil zpátky týpek, jsou tam ve třech, tohle bude kill na tom TBčku a využili prezence té Windrangerky, která se teda vrací zpátky. Týliny oni nevidějí, protože je noc a oni nemají vizi tak daleko, nakonec si vybírají toho Disruptora, toho vrací ještě Sehny zpátky, toho by měl zabít teda Kari. Teď se tam vrátil Johnny Ebola, to je hrdina absolutní, ale zatím džukuje statečně. Je tam spousta hrdinů, který mají málo životů. Nakonec Kari je ten, kdo umírá jako první a ku podivu, ne, Johnny to nedal taky, jeho tam ulovil Move a Move je ten, kdo možná teďka umře na toho Ogra. Dokonce Raviente tam dorazil ještě z midlu, takže těch hrdinů tam je opravdu spousta. Ember bez many, teď tam bude chviličku bojovat se Sehnem. Zachrání život, koupí čas, dorazil i Mambo, z toho tam asi už nikdo nečekal. Teďka se nezariskoval, ale vyšlo mu to a oba dva přežívají. Jak? Může být jako nebezpečná, když se rozjede, ale co si budeme povídat. Jediný hardcarry, který je v té hře, tak je to TBčko, takže... Ano, dá se říct, že lidovýmu gamingu to trošičku víc hraje do karet. Ale... A dole další akce, Raviente byl odkycený a ten se z toho ani neprobudí, Disruptor se snaží utýct z hezký vrácení. Nikdo se z toho neprobudí, tohle bude triple pro Hippos. A poměrně bez boje Johnny! A teďka tam přijde Mambos, který s velkou pompou slízne ještě toho posledního supporta. No a jediný, kdo zbývá, tak je Houbař Pepa. Ten jako nevypadá, že by se teďka hrnul z lesa ven. Musí teďka farmit giga rychle. Dole Sehny, tyjo, vypadá to, že naběhl asi na jinou trať. Ten je ve stunu, to já vypadá to, že ne, oni nejsou schopní prostě típnout, to si děláš srandu, Sehny tohle to ještě přežije. Umírá tam teda zatím Johnny, teď týpek by mohl být trošku v problémech, naportilo tam to TBčko a Eli je zase chycený, tyjo, Raviente hledá ten kill, nakonec to teda uzme ještě ten Ogre, ale vypadá to, že oni by to mohli tady ubránit a vyčistit. Ještě se tam připravuje to Mambo TBčko. Mambo pro toho Terrorblida, on se stihne svapnout, takže tohle se obrátí proti Mambosovi. Ten už tam nic nevymyslí, oni mají za lesem ještě Sehnyho, že by mohli pokračovat dál, najde ho ten kurýr, ne, nakonec se ho nevšimli. Ale pozor, na midu ještě rozjíždí Disruptora, týpek si zase vzal další kill, Sehny v problémech, ještě dva hity bude potřeba, on z tohohle zase vykoulí. Ambík je ten, který je teď zase na útěku, Sehny ho tam hantí, nakonec ale powershot od Mambo se bude stačit tomu, aby se ho zbavili. Na spodní linku, protože pokud chceš někde na této mapě akce, jak je to spodní linka, podívej se, oni najdou Ambíka. Já jsem myslel, že by tam mohla být nějaká iniciace z jejich strany, ale není Move už za lesem připravený. Ten ví, že jestli se někde budou prát, tak to musí být divovačka. Oni našli to TBčko v lese, ale to by stihlo zase swap, kdyby chtělo a swaplo se opět s Mambosem. Mambos už musí být poměrně kyselý z těch swapů. Oni pokračují dál, mají tam Kario, Kari moc, OK, Invis by ho měl zachránit, to je jedna z věcí, která mě nenapadla. Johnny Ebola je ten, co je v problémech, ten tam zůstal nakonec zaklíněný mezi těma hrdinama. A Kari si ještě do něj došel. Šíp na Ravienteho, teď tam přiskakuje týpek, oni z něj okamžitě dostanou ten štítek, uvidíme, jestli tohle z toho ještě nějakým způsobem podžukuje. Ne, nic takového se nestane, týpek si jde pro další kill, bohužel je to Sehny o double. A Hippos, celkem angry Hippos musím říct. Já angry Hippos hlavně pokračují, protože Ambi, který je pod té dvojkou věží, se necítí úplně bezpečně a umírá taky. Jo, hlavně, a tam je taková škoda. A dobře chycený na to levo! Oni nezkoušeli ani ten stun, jsem překvapený. Je, on věří. A tohleto vrácení, to by zase mohlo být Senio konečná, přichází tam ještě Move, ten všechny chytil, ale je tam někdo, kdo by ještě navázal. Mambos, ten si tady zabral Raviente, Raviente umírá, Move ještě zase hledá místo, ale mezi tím Tinker vepředu točí a dává rearmy, koho si teda vybere dál? Přišel tam ještě Arin. Dorazil ten Terrorblade a s tím terorem nevím, jestli se teď budou moc prát. Mambos už nemá nic, byl vrácený po tu pokličku, stihnul popnout ten Windrun a Kario zachraňuje tímhle s tím. Podržený Mufem, je tam Kari, aby se zase postaral o tu damage. Někde vzadu pobíhá i týpek, akorát ten teda teďka není vidět ve srovnání s těma dalšíma dvěma hrdinama. Nakonec teda našli Arina a to je problém, protože Arin nemá buyback. Dostal ještě šíp! Bez Arina se obávám, že tahle ta hra pomaličku končí.